Děkuji a vítám všechny účastníky tiskové konference a zejména zdravím všechny diváky a naše spoluobčany, protože kvůli nim tady dnes stojíme. Zimní přestávce se tradičně ve sportu představují posily a tak jsme tu i dnes my, abychom představili posily naší strany Právo, respekt, odbornost. A zdůrazňuji, že to jsou posily, to znamená lidé, kteří mají naši stranu posunout zase dále vpřed, tak aby byla lépe schopná plnit závazky, které jsme dali vůči našim občanům. Ta zpráva již samozřejmě proběhla médii, máme tady Michala Haška, Kláru Liptákovou, Josefa Regece, což jsou podle mého názoru všechno velmi známá jména. A já vás trošku uvedu, nebo vám představím, jak celý tenhle příběh vznikal. My jsme se s Michalem Haškem znali z advokátní praxe, protože jsme oba dva právníci a advokáti, konzultovali jsme spolu různé právní věci a samozřejmě jako bývalý politik a současný politik, tak nebylo možné se vyhnout tématu politiky a bavili jsme se o různých společenských tématech a politických tématech, které rezonovaly právě v naší zemi. No a když se objevila zpráva, že by Michal Hašek mohl zakládat vlastní politickou stranu, tak jsme se začali bavit stále více intenzivněji a dospěli jsme k závěru, že je naší povinností vůči téhle zemi a vůči občanům České republiky, abychom dále nefragmentovali opozici, neparlamentní opozici, která podle mého názoru jediná má šanci přinést skutečně reálné řešení pro změnu v České republice, pro pozitivní změnu pro naše občany. A hledali jsme společnou řeč a nakonec jsme ji také našli. No a výsledkem těchto našich jednání je právě dnešní tisková konference a to, že Michal Hašek, Klára Liptáková a Josef Regec se rozhodli posílit naše řady. Já vím, že mnoho lidí může mít k tomu výhrady, může to třeba nepochopit, ale jsem velmi rád za to, že při včerejší návštěvě pana prezidenta Miloše Zemana to byl jeden z prvních dotazů a témat, které jsme probírali a pan prezident mě vyslovil velikou pochvalu a vzkázal, abych tu pochvalu vyřídil právě i Michalovi Haškovi za to, že v podstatě takto dvě silné osobnosti se dokázali dohodnout a najít společnou řeč ve prospěch této země a že upozadili svoje ega právě k tomu, aby v podstatě vyhověli přáním voličů a občanů téhle země, to znamená nefragmentovat dál opozici, ale naopak spojovat síly proti naprostému rozvratu naší země, který tady způsobuje vláda pěti demoliční bídy. Miloš Zeman skutečně mě jasně řekl, že tenhle krok velmi blízce sleduje a reflektuje. Já jsem za to obrovsky rád a myslím, že i mnozí lidé, kteří dnes třeba nechápou toto spojení, tak čas ukáže, že je to spojení správné a jediné možné, protože pokud skutečně máme mít šanci na změnu v téhle zemi, tak nelze dále opozici štěpit. Současně tento krok potvrzuje ten fakt, že naše politická strana PRO není žádnou extrémní pravicí, my nejsme skutečně žádní anarchisté, kteří tady chtějí rozvrat. My jsme standardní politická strana, která nabízí jasné řešení a odbornost, především odbornost, v kontrastu s tím absolutním amatérismem a nekompetentností současné vlády. My jsme tady proto, abychom se přestali dohadovat, jestli za současné problémy může Putin, Babiš nebo Fiala. My jsme tady proto, abychom přednesli jasná, konkrétní řešení současného stavu a našli v podstatě odpovědi na ty problémy, které trápí naše občany. My skutečně nejsme ti, kteří budou prezentovat sami sebe, svoje vlastní ego, své osobní cíle, ale jsme tady proto, abychom pracovali pro naše občany a já věřím, že ti to také ocení. Máme jasný směr, národně konzervativní směr a máme především naprosto konkrétní řešení všech současných problémů, které před námi jsou a které naše lidi trápí. Děkuji vám za úvodní slovo a předávám prostor, mikrofon a celou příležitost představit své motivace svým kolegům. Děkuji vám. Hezké odpoledne, vážené dámy, vážení pánové. Já po delším čase takto vystupuji na briefingu politické strany, takže trochu jsem si vychutnal ten příchod pultíku, za to se omlouvám a nebudu zdržovat. Na začátek možná pro řadu lidí šok a v podstatě řada otázek, jak je možné, že se Michal Hašek
dlouholetý sociální demokrat spojuje se stranou pro Jindřicha Reichla, která má nálepku, řekněme, spíše pravicové politické strany. Musím říct toto, dámy a pánové. Já jsem svoje hodnoty nezměnil. Já vstupuji do strany pro jako člověk se silnou sociálně demokratickou orientací. Já, když jsem vstupoval do ČSSD, bylo to v roce 1998, předsedou té strany byl tehdy jistý Miloš Zeman, tak to byla levice, která alespoň podle mého názoru zastávala primárně konzervativně levicové postoje a názory. Řada z vás si pamatuje můj politický životopis a víte, že konzervativně levicové postoje jsem prosazoval i já uvnitř sociální demokracie. Někdy s větším, někdy s menším úspěchem. V politice se určitě podařila řada věcí, staly se také chyby. Říkám to otevřeně, ano, i já jsem v životě, včetně toho politického, udělal chyby. Za ty chyby jsem také tvrdě zaplatil. Možná vás překvapím, z dnešního pohledu já jsem rád za to, že jsem mohl získat čas na sebereflexi, na to, abych přemýšlel, jestli můžu být ještě přínosem, jestli můžu dělat věci jinak. Do strany pro vstupuji tedy jako člověk, který nadále má levicově konzervativní vidění světa. Levicově konzervativní vidění na možnost řešení problému současné České republiky. To jsem chtěl říct za prvé. Za druhé, Jindřich Reichl zmínil Jihomoravský kraj. Já jsem dnes prezentován jako předseda nové krajské organizace a já jsem nechtěl, aby na tak těžký úkol, jako je vznik nové krajské organizace a prakticky nové strany, jsem byl sám, anebo aby to vypadalo, že je to v uvozovkách, a promiňte mi ten výraz, nějaké Bčko sociální demokracie. A jsem velmi rád, že tady mohu dnes představit, a oni konec konců za chvíli dostanou také prostor, kolegyně a kolegy z vedení krajské organizace, kde každý z nás má za sebou nějaký politický životopis. Životopis politického profesionála, chcete-li. Klára Liptáková, moje první místopředsedkyně, přichází z KDU-ČSL. Byla celostátní místopředsedkyní této strany. Byla první náměstkyní primátora města Brna a je dlouholetou úspěšnou starostkou Brna Obřan. Možná byly v historii momenty, kdy jsme se s Klárou ne úplně na všechny věci dívali stejně. A bylo by to i zvláštní, konec konců každý jsme zastupovali jinou politickou stranu. Ale právě toto a právě to, že je s námi i Joška Regec, také jsme se poznali s Joškou jako úspěšným sportovcem, senátorem za senátní obvod v Blansko, v Jihomoravském kraji, člověkem, který také kandidoval jako levicový politik, tak já chci ukázat, že právě ta pestrost je něco, co ukazuje potenciál strany pro. Myslím si, že dneska neplatí rozdělení politiky a světa na levici a pravici. Jsme už v 21. století a to dělítko se dostalo úplně jinam. Dneska se dělí ty pohledy na svět, včetně pohledu na politiku, na, řekněme, konzervativní názor, je konzervativní vidění světa a liberální. A já jasně říkám, že přicházím proto, abych prosazoval a obhajoval konzervativní hodnoty. Konzervativní pojetí světa. Já se nestydím za to, když řeknu, že rodina, manželství je pro mě především svazek muže a ženy. A zároveň podotýkám, že jsem byl předsedou poslaneckého klubu sociální demokracie v roce 2006, kdy bylo přehlasováno veto Václava Klause a tehdy prošel, velmi těsně, ale prošel zákon o registrovaném partnerství, aby bylo jasno, že jsem tolerantní. Nicméně manželství je pro mě jako Jihomoraváka svazek muže a ženy. Klára bude hovořit o rodinné politice, o tradičních hodnotách. Stejně tak chci říct, že vlastně opouštím komfortní zónu advokacie. Já jsem v posledních letech se věnoval profesně právu, konec konců právo, respekt, odbornost je zase něco, co svádí samozřejmě nejenom advokáty, ale je nás tady poměrně hodně právníků. A v podstatě už jsem si užíval v úvozovkách klidných časů. Věnoval jsem se úplně jiné práci, samozřejmě práci, která také znamenala práci s konkrétními klienty, lidmi, řešení jejich osudů, těžkých životních situací. Práci, která se třeba týká nebo týkala otázky investorů a jejich názoru na to, jak se vyvíjí Česká republika, jaké je tady investiční prostředí. Mám možnost díky své advokátní práci dneska porovnávat řadu věcí mezi Českou republikou, Slovenskem, Rakouskem a dalšími státy. A samozřejmě se také netají tím, že dlouhodobě jsem měl vynikající vztahy s lidmi ze Slovenské republiky, především s kolegy z politické strany Smer sociální demokracie. I tam vidím spoustu inspirace.
Nikdy bych nevěřil po 20 letech v politice, že za 2 roky lze udělat s Českou republikou to, co se podařilo současné pětikoaliční vládě Petra Fialy. A věřte, že to neříkám rád. To není osobní útok. Já jsem zažil Petra Fialu jako rektora Masarykovy univerzity v Brně. Myslím si, že jsme měli a máme korektní vztahy v tomto slova smyslu. Byli jsme u řady vzniku těch vědeckých center na Masarykově univerzitě. Ale to, co předvádí Fialova vláda v domácí i v zahraniční politice, je pro mě v drtivé většině případů naprosto nepřijatelné. A moje původní sociální demokracie dnes mlčí. Moji původní sociální demokracii dnes sponzorují stejní lidé, kteří sponzorovali pětikoalici a kteří dostali na Pražský hrad pana prezidenta Pavla. To je pro mě nepřijatelné. A teď s dovolením několik málo konkrétních priorit, se kterými bych chtěl obohatit jak programovou debatu uvnitř strany PRO, tak samozřejmě práci naší jihomoravské krajské organizace. Jak jistě víte, dámy a pánové, na Jižní Moravě se nachází jeden ze skvostů cestovního ruchu, Lednicko-Valtický areál. Myslím si, že bychom těžko hledali v téhle místnosti u televizních obrazovek nebo u počítačů někoho, kdo nebyl někdy na návštěvě v Lednicko-Valtickém areálu, ať už na zámku, nebo třeba jako turista za dobrým vínem a podobně. Proč zmiňuji tuto oblast? Dámy a pánové, je to bývalý lichtenštejnský majetek. A já přicházím, abych znovu zvedl a položil na stůl téma Benešových dekretů. Pro řadu politiků téma údajně vyhaslé, ukončené, neaktuální. A já říkám v žádném případě. Benešovy dekrety platí a jejich nedotknutelnost by měla být jasně deklarována celou politickou elitou České republiky. Ano, řešila se tak historie, řešila se pohledem, který měla tehdejší politická reprezentace po druhé světové válce a není možné to hodnotit dnešníma očima. Judikaturou dnešních soudů, ať už národních nebo mezinárodních. Nicméně já jsem byl velmi zaskočen a překvapen, když Lichtenštejni začali žalovat Českou republiku. Dříve jako hejtman jsem byl v kontaktu s lichtenštejnskou knížecí rodinou. Byl jsem s Janem Kohoutem jako tehdejším ministrem zahraničí ve Vaducu, když se znovu navazovaly diplomatické vztahy. A my jsme je nechtěli zatěžovat otázkou majetkoprávních sporů po druhé světové válce. Přesto ty spory přišly. Na úrovni České republiky ty soudy zatím všechny lichtenštejnská knížecí rodina, respektive nadace Lichtenštejnů, prohrála s odkazem na Benešovy dekrety. Teď, jak víte, se řeší celá věc u Evropského soudu. Já jsem byl velmi nepříjemně překvapen tím, když prezident Petr Pavel při své návštěvě evropských institucí mimo jiné se setkal také s českou soudkyní tohoto soudního tribunálu a sdělil jí, já to čerpám z veřejných zdrojů, že by byla dobrá dohoda před rozsudkem toho soudu. Nechápal jsem, proč pan prezident takovýmto způsobem vystupuje a proč vlastně říká, že bychom se měli vlastně vzdát toho rozsudku soudu, který by měl potvrdit platnost Benešových dekretů. Nejsem proti jednání s lichtenštejnskou rodinou, ale rozhodně musí být bodem číslo 1 potvrzení platnosti Benešových dekretů a následovat mohou jednání na principu rovného s rovným. Budu pokračovat další prioritou. Víte, že jsem se v minulosti věnoval jako hejtman i jako poslanec sociální demokracie ve sněmovně problematice venkova a zemědělství. Myslím si, dámy a pánové, nejenom na Jižní Moravě je třeba ústavně zakotvit ochranu vody. Vody jako vzácné přírodní suroviny, vody, která je nenahraditelná, vody, která je naším národním bohatstvím. Vím, že takový pokus učinila už Fialova vláda, přijala na návrh ministra Hladíka, řekněme spíše deklarační ustanovení, které by mělo být součástí Ústavy České republiky, ale podle mě a podle názoru, který budu prezentovat straně PRO a prosazovat, aby jsme šli dál, je to málo. Jsem přesvědčen, že Česká republika by po vzoru jiných evropských států, ať je to Německo, Rakousko v jednotlivých spolkových zemí, ať je to Slovinsko, Francie a další, měla mít samostatný ústavní zákon, který bude chránit vodu. Ústavní zákon, který zaprvé každému dá právo na přístup k pitné vodě, rozumějte, pro osobní potřebu a pro domácnosti. Nehovořím teď o průmyslu nebo o právnických osobách. Za druhé, měla by jasně deklarovat, že je třeba šetrně nakládat s vodou jako cenným přírodním zdrojem. Za třetí, veškerou klíčovou páteřní vodohospodářskou infrastrukturu v České republice by podle mého pevného přesvědčení měl vlastnit veřejný sektor. To znamená Česká republika, případně kraje, případně města a obce.
To je nějaký základní rámec. Samozřejmě zpracujeme konkrétní návrh a předložíme ho veřejnosti i vaším prostřednictvím v nejbližších týdnech, jak si představuji otázku ústavního zakotvení ochrany vody v českém právním řádu. Postoupím dále a teď se budu krátce věnovat problematice bezpečnosti státu. Navazuji na to, že včera jednala Bezpečnostní rada státu, na co reagovala, víme všichni. A v podstatě tím problémem nejsou jen peníze. Tak jak ministr Rakušan vyžádal 3 miliardy korun, představil těch 33 opatření, velkým problémem jsou i lidé. Víte, že máme dneska nedostatek zájemců o práci u policie, máme nedostatek zájemců o práci u hasičského záchranného sboru. A je mi to líto, ale musím říct, bude hůř. Generačně se postupně posouvá ta skupina, zejména v policii, která nastoupila v 90. letech, nahradila tehdejší příslušníky VB a SMB, a až tihle lidé odejdou, tak se nebudeme bavit o desítkách nebo stovkách policistů. Ta čísla budou mnohem větší a je potřeba na to pamatovat a myslet. S čím konkrétně přicházím? Z věcí, která je léta rozjednána, ale nikdy nebyla dotažena. Myslíme si, že tak, jak existují aktivní zálohy armády České republiky, by měly existovat i aktivní zálohy integrovaného záchranného systému. Myslíme si, že by své vlasti mohli sloužit za zákonem stanovených podmínek bývalí policisté, bývalí celníci, bývalí příslušníci vězeňské služby, prostě lidé, které stát vychoval, vycvičil, oni znají všechny předpisy, postupy a podobně a v určitých situacích, v určitých krizových situacích by mohly fungovat jako aktivní zálohy integrovaného záchranného systému. Příklad, plošné povodně, tornádo, přírodní katastrofy takovéhoto charakteru, ale třeba taky hledání ztracených lidí. Prostě tam, kde je potřeba nasadit živou sílu, nechcou to lidé, kteří jsou vycvičení, jsou loajální ke státu, neměli v minulosti žádný problém a mohou výrazně pomoct. Další skupinou, která významně pomáhá, jsou hasiči, profesionální, dobrovolní, já se krátce zmíním o dobrovolných. Tady bych se rád inspiroval na Slovensku, kde mají samostatný zákon o dobrovolné požární ochraně. Slyšíte to velmi často, nářky a starosti dobrovolných hasičů nechtějí nás pouštět z práce. Máme problémy, když máme výjezdy, máme pak problémy ve svých firmách, u svých zaměstnavatelů. Máme problémy, nechtějí nás pouštět například na pravidelná školení a tak dále. Čili myslíme si, že řešením by byl samostatný zákon, který by v této věci mohl významně pomoct. Přejdu ještě k jedné skupině možných legislativních předloh a to bude zákon o v úvozovkách národním zlatu nebo rodinném zlatu. Když se řekne tenhle pojem, tak jistě všichni chápete, co znamená. Máme tady takové strategické podniky a státní firmy, jako je ČES, jako jsou Lesy České republiky, jako je Budvar, jako jsou státní podniky Povodí a mnohé další. My jsme přesvědčeni o tom, že má být stanoveno zákonem, že toto rodinné zlato je nescizitelné. Tak, aby nemohla pouze vláda exekutivním rozhodnutím bez projednání parlamentu, bez vyjádření zástupců vůle lidu rozhodovat o takovýchto strategických firmách ve smyslu nějakého prodeje, ať už částečného nebo úplného, chcete-li o privatizaci. Toto jsou věci, které mají zůstat státu. Výnosy právě z těchto státních, polostátních firm mají pomáhat veřejným financím a mají jít na konkrétní řešení problémů lidí. Mají posilovat zdravotnictví, mají posilovat sociální systém, mají pomáhat ve školství. Místo toho jsme tady svědky těch trapných věcí, jako bylo zkrácení valorizace penzí důchodcům. A já se musím zeptat, jaký přínos má včera zveřejněná informace, že pan Síkela prosadil nákup benzinových čerpaček za 4,5 miliardy korun? Co je na nich strategického? Já bych chápal, kdyby jsme nakoupili rafinérie. Ano, to je strategická záležitost. Ale co je strategického na tom, že jsme nakoupili jako Česká republika za 4,5 miliardy dalších 83 benzinových stanic? Rozhodla to stejná vláda, která se hrdě hlásí ke Green Dealu, chce všude protlačovat elektromobilitu a tak tady mi to nedává vůbec smysl. Nicméně, ať se chýlím ke konci, ať se také mohou vyjádřit další kolegyně a kolegové. Já se těším, dámy a pánové, na spolupráci v týmu PRO, strany PRO, a to jak na krajské, tak na celostátní úrovni.
Čeká nás těžká práce. Současná vláda udělá všechno proto, aby se zabetonovala ve svých pozicích a aby podle možnosti vyhrála i příští volby. Konec konců vidíme to, co se děje dneska ve sněmovně, třeba kolem korespondenční volby. Nás netěší ten stav, kdy legislativní proces je zablokován. Je zablokován vládou, je zablokován i opozicí, která jinak nemá prostor se vyjádřit. A my se budeme snažit navrhovat taková řešení, aby o nich byla věcná debata. Aby konkrétně strana PRO přicházela s řešeními v jednotlivých rezortech. A co je důležité? Když jsem zmínil stranu Smer, pan předseda ji zmínil i při jednání s panem ex-prezidentem Zemanem, já jenom připomenu ten historický příběh. Jak začínal Robert Fico ve straně Směr? Šlo o to, aby se postupně začaly sjednocovat v té době malé neparlamentní subjekty. Aby postupně sílili, aby postupně získávali podporu voličů a zastupovali jejich názory. A nakonec se Smeru samozřejmě podařilo opakovaně vyhrát slovenské parlamentní volby a nese exekutivní zodpovědnost za Slovenskou republiku. Skončím citátem, u kterého není jisté, že ho řekl Mahatma Gandhi, přesto ho budu citovat. Nejdřív vás ignorují, pak se vám smějí, pak s vámi bojují a nakonec vyhrajete. Děkuji za pozornost a předávám slovo Kláře Liptákové. Dobrý den, vážení a milí přátelé. Já asi nejsem tak známá jako Michal Hašek, takže si dovolím se stručně představit. Nebo říct vlastně, čím je determinované moje vidění světa. Já mám za sebou 30-letou praxi, polovinu zhruba jako ekonom a daňový poradce a druhou polovinu jako starosta městské části Brna, Maloměřice a Obřany. Současně jsem nějakou dobu působila jako první náměstkyně primátora města Brna a od roku 2010 do roku 2015 jako místopředsedkyně KDU-ČSL. Můžete se zeptat, proč nyní stojím tady a mám na to trochu podobnou odpověď jako Michal Hašek, aniž jsme se na to domlouvali. Důvod je ten, protože moje hodnoty byly vždycky velmi konzervativní a vždycky jsem stála úplně v pravé části lidoveckého spektra a postupně jsem vnímala, že se moje optimální vidění politiky vzdaluje od toho, co je v současnosti viděno v KDU. A když jsem slyšela mluvit pana doktora Reichla, tak jsem měla pocit, že to je přesně to, co zastávám já. Z toho důvodu jsem spojila svoji vlastně veřejné působení s tímto subjektem. Já jsem kromě těchto pracovních svých předchozích zkušeností determinovaná ještě dvěma věcmi, a to je moje rodina. Mám 3 dospělé děti, v současnosti doma starou maminku, která je nemocná, staráme se o ní tak nějak společně, a potom vlastně křesťanské kořeny. A z toho možná důvodu mě hodně zajímá rodinná politika. Možná to vypadá banálně a pro nás, pro všechny, jako samozřejmost. Ale myslím, že v poslední době, když sledujeme trendy, obzvlášť na západě, tak to banální přestává být. Protože tak, jak vlastně předznamenal Michal Hašek, tak na rodinu jako manželství muže a ženy jsou v poslední době pořádány velké útoky a je snaha předefinovat tento vztah. A taky se to už v 11 zemích naprosto pokoutně podařilo bez větší účasti veřejnosti. Proto se domnívám, že prvním opatřením, které bychom měli opravdu všemi silami podporovat, je definice ústavním zákonem jako rodiny, manželství muže a ženy. Myslím si, že je to důležité už proto, protože docela často přemýšlím o stavu naší společnosti a jeho směřování. A nejdůležitější je, jaký potenciál je vypěstován v mladých lidech a jaké osobnosti vlastně z nich vyrůstají. A tohle to utváří rodina. Nejvíc vlastně do 10 let a dál už potom, řekněme, tomu přispívá nějaký vzdělávací systém, ale to, co ty domácí příklady, jsou velmi nezbytné. Jsem přesvědčená pevně, že jsou potřeba pro obě pohlaví mužské i ženské vzory a vlastně vidění nějaké zodpovědnosti v domácím prostředí. To si myslím, že je potřeba zachovat a ne to rušit a nivelizovat.
Samozřejmě je potřeba mužský a ženský vzor kultivovat a nějakým způsobem k němu vychovávat. A to jak v přirozeném prostředí rodinném, tak taky v prostředí školním. Myslím si, že v dnešních dnech ta výchova poměrně dost chybí a proto by bylo dobré zavést etickou a rodinnou výchovu do školního vzdělávání. Nemyslím to jako nějaký fakultativní předmět, takovou kosmetickou úpravu, ale jako opravdu zásadní a důležitou věc, která by byla plošná, která by byla pro každý ročník základního vzdělání a která by byla na tak vážné úrovni, jako je třeba mateřština nebo matematika. Protože to, jací lidé budou žít v naší společnosti, je neméně důležité, jestli umí mluvit anebo počítat. A my potřebujeme vlastně nějakým způsobem ty osobnosti utvářet k mravnosti, k pocitu zodpovědnosti a vlastně k osobní cti, k dodržení závazků a podobně. Takže toto považuji za velmi vážné téma a chtěla bych, abychom se mu věnovali v rámci PRO. Další téma, které ovlivňuje rodinu a právě i mládež, jsou současný fenomén sociálních sítí, který myslím, že bude velmi vážný v nejbližších letech. Že je to otázka blízké budoucnosti, kdy se ukáže poškození i fyzické, ale především mentální, duchovní, sociální, společenské, obzvlášť mladé generace, která mnoho a mnoho hodin denně tráví na sociálních sítích a které ovlivňují jejich vnímání. Myslím si, že úkolem nás starších je vrátit jejich ukradné duše, které jsou v jakémsi virtuálním světě visí, do zpátky reálného světa na zem a kontaktu mezi lidmi. K tomu by měla vlastně stát přistoupit v tuto chvíli už nějakým systematickým způsobem a začít se tomu věnovat stejně, jako se věnuje vlastně závislostem na různých omamných látkách a alkoholismu a tak, protože si myslím, že ta plošnost nebude mít menší následky než právě tady tyhle ty negativní závislosti. A včas bychom měli tyto věci řešit, aby to sociální prostředí se normalizovalo. Další věcí, která mě leží na srdci, je kromě prevence, o které jsme nyní mluvili, také řešení patologických jevů v rodinách. Především, tak jak teď se přetřásala kauza rodinného domácího násilí, tak to jsou velmi, velmi vážné negativní jevy, které jsou ale mnohem častější, než to vypadá, než si můžeme myslet. A ty velmi zle utvářejí potom charaktery lidí a jejich osobnosti. Myslím, že k tomuto nástroje legislativní máme, ale chybí vlastně rychlost zajištění práva. Proto myslím, že bychom měli v rámci PRO nastolit diskuzi o předřazení kauz, vlastně ve kterých se jedná o násilí, domácí násilí před kauzami majetkovými. Musí mít zdraví a život přednost před majetkem. Takže tolik snad k mému představení těch základních hodnot, které si myslím, že jsou v tuto chvíli nesmírně důležité pro ustavení, zakotvení nebo spíš zakotvení těch rodinných principů, které utvářejí každou osobnost. Tak, děkuji. Já děkuji, jak je paní Tušení, jak se pláže Vytákové, první místopředsedkyně krajské organizace PRO a následuje se Tušení, druhý místopředseda krajské organizace PRO Moravský kraj, pan Jaře. Děkuji za slovo, milé dámy, vážení pánové. Já budu navazovat na mou kolegyni, protože nebyť mých rodičů asi bych nesportoval. Nebýt mé rodiny, asi bych neměl možnost se věnovat svému sportu, který jsem nesmírně miloval, dosáhnout takových výsledků, jakých jsem dosáhl. Snažím se taktéž věnovat co možná nejvíce času mým dětem a byl bych strašně moc rád, aby pokračovali ve sportu, tak jak jsem měl tu možnost být já, díky samozřejmě rodině. Když se podívám na ty vlajky, které visí tam vzadu na tom obrázku,
tak mi to připadá a připomíná závod míru. Závod míru, na ten se už asi zapomnělo, ale mě to dostalo na vrchol mé sportovní kariéry. A samozřejmě, když si na to vzpomenu, tak jsou to jenom krásné časy a jsou to časy, na které lidi velice rádi budou vzpomínat. Otázka sportu, která mě strašně tíží a jsem rád, že ve straně pro budu mít tu možnost prezentovat veškeré možné změny ve struktuře, ve financování sportu a v legislativě. Tak víte, co mě nejvíc mrzí? Když vidím rodiče, protože rodiče jsou dneska největším sponzorem sportu. O tom se moc nemluví, ale bohužel je to tak. Sport, který dneska chcou dělat rodiče, aby měli ten dobrý pocit večer, když přijde to dítě spokojené, že zvítězilo, že získalo medaily, tak je to úsměv na tváři toho dítěte, ale je to taktéž úsměv na tváři toho rodiče. Že ty finanční prostředky, které dál do toho dítěte, tak samozřejmě se mu to vrací zpátky tím krásným úsměvem. A to si myslím, že je to, co chceme. Aby děti, které vedeme ke sportu, byly šťastné a spokojené. Bohužel musím konstatovat, že v současné době naše vláda, která dává na sport 6,9 miliardy korun, je podfinancovaná a nedoceněná. Díky bohu, že tady máme města, kraje, obce, které do sportu v současné době dávají 14 miliard korun. Já si myslím, že to je dostačující pro region, ale ne pro stát, který by měl být tím vůdčím, který bude dávat ty finanční prostředky do toho, aby jsme vychovávali hlavně tu naši mládež, protože profesionálové si vydělávají peníze a já jsem měl to štěstí. Od svých mladých roků, když jsem byl vybrán do tréninkového střediska mládeže, posléze do vrcholového střediska mládeže, pak do Dukly a posléze do reprezentace. A tím pádem měl jsem tu možnost pak i reprezentovat Českou republiku, Československou republiku i ve profesionálním sportu. Tak tady vidím největší problém, který v dnešní době máme, že máme podfinancovaný sport a vůbec nikdo neřeší, jakým způsobem to budeme řešit dál. V minulých vládách tady byl projekt Sport 2025, kde se vlády zavázaly, že budou financovat sport do dalších a dalších období. Nicméně bohužel v dnešní době bychom tam mohli mít na sport 20 miliard. Máme tam 6,9. Je to velice smutné číslo a myslím si, že když chceme vychovávat sportovce, tak je máme vychovávat systémově. A ten systém tady bohužel dneska nemáme. Takže já bych byl strašně moc rád, pokud budu mít tu možnost, jakože už ji mám, protože jsem nastoupil na loď a doufám, že ta loď se nebude potápět, ale že ta loď bude dále plout a plout k výšinám, protože já jsem zvyklý vyhrávat, jsem zvyklý být na popředních místech, tak doufám, že díky tady těmto podmínkám, které tady dneska budu mít, budu moct je naplnit. A doufám, že po dnešní tiskové konferenci budeme mít ten správný směr, který jsme si dali a budeme ho naplňovat už jenom tím, že určitě navrhneme nový zákon o sportu a doufám, že v současné době v poslanecké sněmovně nějaký návrh máme, ale je v připomínkovém řízení, uvidíme, jakým způsobem se to bude vyvíjet dál, ale chtěli bychom být součástí právě tohoto nového zákona o sportu. Budeme podporovat vznik ministerstva sportu, samozřejmě spojený buď s cestovním ruchem, anebo s dalším rezortem, tak, aby jsme združili finanční prostředky a aby jsme nenavyšovali státní rozpočet. Takže já z mé strany zatím vše, co jsem chtěl říct, a možná nakonec ve zdravém těle zdravý duch. Myslím si, že tady máme vzkaz od pana Miroslava Tyrše. Děkuji. Děkujeme, pane Zdorek, co byl zvolený krajský organizace a předáváme slovo dál panu Petru Vackovi, který byl místopředsedou.
Ještě jednou dobrý den, dámy a pánové. Vzhledem k tomu, že pan doktor Hašek, předseda krajské organizace, zmínil problematiku Benešových dekretů, tak bych se k této zásadní problematice rád vyjádřil a potvrdil zcela jednoznačně, že tato otázka je vyřešena stabilně a bez jakýchkoliv pochybností. Ve vztahu k Rakousku má Česká republika uzavřenou mezinárodní smlouvu z roku 1975, která tuto otázku zcela jednoznačně řeší. Ve vztahu k Německu máme uzavřenou česko-německou deklaraci z roku 1997, která rovněž tuto otázku zcela jednoznačně řeší. A ve vztahu k Lichtenštejnu bych rád připomněl, byl to spor o obraz, mnozí z vás si vzpomenou, Velká vápenka, kterou jsme začátkem 90. let zapůjčili na výstavu do Německa a kde byl na základě žádosti lichtenštejnské strany zadržen. O tomto sporu rozhodovaly německé soudy všech stupňů, včetně spolkového ústavního soudu, který tuším rozhodl v roce 1998 a v následně v roce 2001 rozhodoval Evropský soud pro lidská práva, který se zcela jednoznačně shodl ve prospěch České republiky. Já shodou okolností jsem v uvedených letech působil jako vysoký představitel mezinárodně právní služby Ministerstva zahraničních věcí a touto problematikou jsem se zabýval, tato problematika je mi blízká. Rád bych ještě ve vztahu k Rakousku podotknul, že jsem se účastnil jako vedoucí naší delegace k otázce jednání revize mezinárodních smluv, to znamená naší smluvní základny, do které jsme po rozdělení Československa jako právní nástupci nastoupili a ani na vteřinu nebyl nikde zpochybněn nebyla nikde zpochybněna a platnost uvedené mezistátní smlouvy z roku 1975. Jinými slovy, tuto otázku považujeme mezinárodně právně na základě našeho národního práva za jednoznačně vyřešenou a není proto žádné místo nabízet jakékoliv jednání či kompromisy, protože, jak říkám, mezinárodně právně i z hlediska českého právního řádu je věc jasná. Děkuji. Tak já myslím, že jsme tady slyšeli spoustu skvělých slov a že tahle sestava je tím nejlepším důkazem toho zásadního posunu v politickém dění v České republice a v podstatě v Evropě i ve světě. To znamená, že v tuhle tu chvíli už nečelíme a nejsme svědky střetu mezi pravicí a levicí, ale jasného střetu mezi progresivním liberalismem a globalismem a národně konzervativní politikou. My zde samozřejmě reprezentujeme tu druhou skupinu a jsme přesvědčeni, že je to naprosto zásadní úkol pro budoucnost naší země. Podívejte se na současnou vládu, ať se tváří, že je to 5 různých politických stran. Ve skutečnosti je to jeden jediný progresivně globalistický subjekt, jen se chová asociálně, protičesky, nekompetentně a amatérsky. A my cítíme povinnost vůči této zemi a vůči našim lidem, kteří zde žijí, abychom přizvali ke spolupráci všechny, kdo mají stejné smýšlení jako my, kteří chtějí chránit tradiční hodnoty, kteří chtějí chránit to, co je české. Já mám dost neúcty vůči našim předkům, kteří zde nasazovali svoji svobodu a svůj život k tomu, abychom mohli žít ve své vlastní zemi. Já mám dost neúcty k našim seniorům, kteří tuhle zemi vybudovali vlastníma rukama a kteří dnes jsou vytlačováni na okraj naší společnosti a jsou ti poslední, na které tahle vláda myslí. Já mám dost neúcty k manželství a k rodině, což jsou základní pilíře každé společnosti. A jsou narušovány soustavně a trvale a ten útok, který přichází ze západu na ně, je naprosto flagrantní, jasný a zřetelný. Já mám dost neúcty k naší půdě, která je zastavována a je s ní plýtváno naprosto zbytečným způsobem tím, že je v podstatě zařáděna různými nesmyslnými průmyslovými a často nepotřebnými stavbami.
Já mám dost neúcty k naší vodě, já mám dost neúcty k naší měně, já mám dost neúcty k naší zemi. Je na čase, abychom přestali poklonkovat a pochlebovat všemu americkému, bruselskému a ukrajinskému a abychom se hrdě přihlásili k tomu, co je naše, co je české a začali to chránit. Přesně proto jsme se tady zde sešli, protože jsme přesvědčeni, že tahle země už si nemůže dovolit další dva roky devastace ze strany právě téhle progresivně liberalistického globalistické sebranky, která nám v současné době vládne. Je to silný termín, ale já se ho absolutně nebojím použít. My jsme tady proto, abychom ukázali téhle zemi, že jsme připraveni poctivě za ní bojovat, že jsme připraveni poctivě bojovat za každého občana České republiky, za naše tradiční hodnoty a chránit je před tím útokem woke kultury, která se je podle mého názoru naprostou zkázou. My nechceme multikulturalismus, my chceme ochranu českých tradičních hodnot. My nechceme zelenou ani duhovou inkvizici, my chceme zdravý rozum, zdravý selský rozum a chceme ochranu tradičních hodnot a křesťanských principů, ze kterých Česká republika vychází. To je náš základní princip a my se jasně a jednoznačně hlásíme k tomu, že skutečně chceme českým voličům, českým občanům nabídnout to, co nabízí Viktor Orbán v Maďarsku, co nabízí Robert Fico na Slovensku. Že chceme být pro Českou republiku ten správný směr. Děkuji vám za pozornost. Já bych chtěl dotaz na pana doktora Haška. Jedna je své, tuším předposlední větě zmínil korespondenční volbu. Vidím, že se jasně vyjadřoval této problematice, jak tam řekl Rajko, tak pan Domovník určitě Vatek. Tak co vám na ní nejvíce vadí jako právníkovi, pokud vám na ní něco vadí, což to je potále, že ano, když se této společnosti. Určitě, já děkuju za tu otázku. Ona to není otázka jenom právnická, ona je to i otázka politická. Samozřejmě zmínil jste oba šéfy strany pro a můj názor je následující. Já jsem přesvědčen o tom, že při současné definici volebního práva v Ústavě České republiky korespondenční volba představuje problém. Problém především z důvodu naplnění požadavku tajnosti volby. Ten standardní způsob volby předvolební komisí v České republice vyžaduje, až na drobné výjimky typu nemocných lidí a podobně lidí v nemocnicích nebo v nějakých sociálních zařízeních, že se musí dostavit do volební místnosti a tajně hlasují za plentou. Je jasně prokázána totožnost voliče a ta volební komise zastupuje státní moc, aby dohlédla na to, že skutečně hlasuje sám tento volič. Že nehlasuje nikdo za něj, že nedochází k nějaké manipulaci s těmi volebními lístky. Víte, pro mě je ještě v téhle souvislosti zvláštní jedna věc. Současná vládní koalice se může přetrhnout poslaneckým návrhem, nikoli v standardním vládním návrhem s komplexním připomínkovým řízením, stanovisky legislativní rady a dalších věcí, aby zakotvila korespondenční volbu pro volby do poslanecké sněmovny. A já se ptám, a kde má Senát? Vždyť máme dvoukomorový parlament. Jak to, že teda není toto volební právo navrhováno i pro senátní volby? Tam už ho nepotřebují. Jak to, že takto teda nebudou volit ti naši lidé v zahraničí například do krajů nebo do obcí? A já pro ty, kdo to nevíte, připomínám, že třeba do obcí už dneska mohou volit cizinci. Cizinci na základě mezinárodní smlouvy v našich podmínkách je to teda smlouva o vstupu do Evropské unie, pokud mají trvalý pobyt na území obce. A naši obyvatelé, naši občané venku volit nemohou. Tak prostě máme tady spoustu otazníků na toto téma, které ještě zvýšil ten další poslanecký návrh, který říká, že Ukrajinu se bude přidělovat státní občanství na základě čestného prohlášení a doložení 4 generací zpět. Já nechci podsouvat autorům tohoto poslaneckého návrhu nějaký špatný úmysl, ale jednu věc žádám. Žádám, aby současný ministr vnitra, pan Rakušan, vystoupil při projednávání tohoto návrhu v poslanecké sněmovně a ujistil za stát, za vládu, za ministerstvo vnitra, že nesměřuje například tady tahle záležitost opět k prolomení Benešových dekretů, které zbavily státního občanství Československé republiky miliony našich bývalých spoluobčanů. Já chci mít prostě jistotu,
že když už proválcuje tahle pětikoalice korespondenční volbu proto, aby se udržela, dneska je to díky za každé nové ráno, ta korespondenční volba jim dává naději možná díky za příští volební období, tak já chci vidět, že nebude o České republice hlasovat zároveň půl Bavorska nebo půl Rakouska. Ať pan ministr Rakušan jasně vystoupí a jasně jako ministr vnitra deklaruje, že žádná takováto věc nebude na základě té poslanecké novely, třeba neúmyslně, možná. Takže tolik asi ode mě ke korespondenční volby jak otázce státního občanství. Já pardon, ještě jestli mohu, tak bych tomu dořekl jednu věc, protože já mám strašně moc rád, když se věci říkají na rovinu a ne když se prostě o nich lže. Tahle vláda nám neustále říká to, že korespondenční volba je zaváděna proto, aby občané žijící v zahraničí nemuseli chodit na ambasády a tak dále a tak dále. To je samozřejmě jenom prach sprostá výmluva, nic jiného v tom nehledejte. Za prvé, je to otevření té pandořiny skřínky, protože logicky každý občan České republiky, který žije tady, v tu chvíli se může obrátit ústavní stížností na ústavní soud a domáhat se toho, že musí mít stejná rovná práva jako občané České republiky žijící v zahraničí. To znamená to, že ta korespondenční volba se velmi rychle přetransformuje na korespondenční volbu na celém území České republiky a otevře to skutečně, jak říkám, tu pandořinu skřínku, vypustí to toho čina z láhve, tak to je něco zcela evidentního. A proč to ta vláda dělá? Že by chtěla umožnit někomu nebo usnadnit volbu ani náhodou. Chce si vylepšit svoje šance na znovu zvolení. Je to jako kdybyste v poločase ve fotbale prohrávali 3-0 na branky, ale vedli jste 10-2 na střely na bránu, nebo 10-3 na střely na bránu, aby byl přesný, aby mě to vycházelo. A vy byste v tom poločase předali návrh na fotbalový svaz, že chcete změnit pravidla fotbalu, aby už se nehrálo na góly, ale na střely na bránu. Je to snaha změnit pravidla, volební pravidla tak, aby vyhovovala současné vládě. O nic jiného tady nejde. Kdyby, věřte mi teď a tady, že kdyby ta korespondenční volba nevyhovovala potřebám ODS, STANu, TOP 09, Pirátů, tak by nikdy, nikdy neprosazovali. Nejde jim o občany, jde jim zase jenom o sebe a o svoje vlastní koryta. A tohle je prostě něco, co my za žádnou cenu nemůžeme opravdu připustit. Tahle země čelí skutečně velmi zásadnímu ohrožení. Chceme se vzdát vlastní měny, chceme erodovat Benešovy dekrety, chceme se vzdát práva veta, to, co předvádí tahle vláda. Chceme přistoupit na takzvanou povinnou solidaritu v rámci přerozdělování migrantů a mnoho dalších věcí, kroků, které budou jenom velmi těžko vratné. Velmi těžko vratné. Právě proto, dámy a pánové, my chceme, aby k té změně došlo co nejdříve. Právě proto samozřejmě budeme pořádat další demonstraci. Přesto, že znovu říkám, nabízíme jasný standardní politický program, tak tu demonstraci chceme jasně dát najevo, že nemáme čas čekat, že si nemůžeme dovolit další 2 roky vlády Petra Fialy, protože je nezbytné, abychom chránili naši měnu, abychom chránili naši rodinu, abychom chránili náš kulturní odkaz a neudělali z České republiky prostě druhý Frankfurt. Jestli někdo s tím má problém, jestli mě někdo chce za to označit xenofobem, prosím, já si to nemyslím, není to nenávist k něčemu cizímu, je to úcta k tomu, co tady dnes máme. A to je podle mého názoru povinností, naší povinností si naše tyto hodnoty zachovat. Tahle vláda je chce prodat. Tahle vláda je vládou asociální proti Českou, je to vláda poskoků zahraničních zájmů. Nic jiného a právě proto už si nemůžeme další 2 roky jejich devastace naší země dovolit. Pan bývalý prezident nějakým způsobem ještě podpoří víc, nebo jestli se budete potkávat dál, případně jestli jste to dokonce nabídl, aby pro mě jako pan Hošek s tou budou zkravit to. Ohledně toho, že pan bývalý hejtman z strany, která se teďka jmenuje Suzben, je v naší straně pro, máte plány oslovit ještě nějaké další současné nebo bývalé sociální demokraty, kteří mají podobné, řekněme, názorové vidění světa jako pan Hošek, aby to vstoupili k vám. Děkuju.
Tak to je hned několik otázek v jedné, já to zkusím dát tak nějak postupně dohromady. Za prvé, bylo by mi obrovskou ctí, kdyby se pan prezident rozhodl stát členem strany PRO, ale nepředpokládám to, ani bych si mu to nedovolil z úcty k tomu, co v politice dokázal nabídnout, protože si myslím, že opravdu je to jedna ze dvou nejvýraznějších osobností polistopadového politického vývoje a to, co prostě má za sebou, tak rozhodně nemůže v žádném případě vyústit v to, že by se teď chtěl aktivně zapojovat do nějakého politického života tím, že by vstupoval do jakékoliv strany. Tím jsem si vcelku jist. Za druhé, ta návštěva byla, musím říct, velmi příjemná, z mého pohledu obrovsky obohacující. Pan prezident byl v obdivuhodné formě, neuvěřitelně intelektuálně na výši a musím říct, že my oba dva máme rádi historii, takže jsme si povídali o spoustě zajímavých věcí a konsekvencí. Pan prezident se mě ptal na mnoho otázek, jaký je náš program. Pan prezident se mě ptal na to, jakým způsobem máme nastavenou strategii do budoucna, kam chceme jít a musím říct, že ten rozhovor byl nesmírně přátelsky příjemný a já si obrovsky vážím příležitosti, že jsem mohl s panem prezidentem hovořit. Pana prezidenta jsem pozval i na naši akci 23. března, na tu demonstraci tady na Václavském náměstí. Pan prezident mi sdělil, že to zcela jednoznačně podporuje, že minimálně budeme mít možnost promítnout jeho zdravici a nevyloučil ani to, že se zúčastní osobně i v budoucnu třeba nějakých těchto akcí, protože ten jeho apel na to, aby se Česká republika a naši občané začali bouřit, je myslím naprosto jasný a jednoznačný. Takže z mého pohledu velmi, velmi příjemná schůzka. Já jsem panu prezidentovi předal také předfinální verzi našeho kompletního programu, který budeme představovat rovněž v nadcházejících týdnech. Je to docela obsáhlá publikace, protože my skutečně nejsme stranou, která je stranou populistických výkřiků a jednoduchých řešení, ale jasných konkrétních variant toho, jak postupovat při skutečně vyřešení současných problémů, které nás trápí. Takže opravdu skvělá schůzka. A co se týče té druhé části toho dotazu, tedy oslovování dalších subjektů, víte, vždycky se říká, když do lodi teče voda, že všichni musí jít k pumpám. A tady to není o sociálních demokratech. Tady máme samozřejmě pana Haška, co by bývalého sociálního demokrata, ale máme tady také paní Liptákovou, co by bývalou lidovkyni. Je to o tom, že tyto strany, ve kterých dříve působili, opustili ty hodnoty, které hájili. Lidovci, přeci dneska křesťanská strana, která tady ústy Tomáše Zdechovského adoruje válku a zbraně, která se tady baví o tom, že by mohlo být manželství pro všechny, co to má společného s tradičními lidoveckými hodnotami. Sociální demokracie, která dřív tady měla chránit samozřejmě ty nejslabší, k čemuž se my hrdě hlásíme, že budeme chránit ty nejslabší, ty nejzranitelnější, protože prostě nechceme, aby se tady rozdávaly peníze na všechny strany a nemyslelo se na ty, kteří si je zaslouží nejvíc. Jako jsou naši seniori, jako jsou invalidní důchodci, ale jako jsou třeba pečovatelky v ústavech sociální péče, které dělají nesmírně těžkou práci a jsou za ní podle mého názoru jednoznačně podhodnoceni. Já mohl bych mluvit o policistech, o hasičích, o dalších profesích. My prostě chceme přesměrovat finanční toky a bohatství téhle země k našim občanům a ne k nějakým neustále nesmyslným a pseudovytvářeným zahraničním potřebám a zahraničním zájmům. Skutečně prostě není možné, abychom tady kupovali síť benzínových stanic, abychom posílali 45 miliard na Ukrajinu, abychom se zavazovali k různým green dealovým nesmyslům a nemysleli na naše občany. Takže konkrétní odpověď na vaši otázku, my zveme každého schopného člověka, který má stejné vidění světa, jako máme my, tedy národně konzervativní vidění České republiky, aby přidal svoji ruku k dílu. Protože pokud bojujeme proti progresivním globalistům, na jejich straně stojí média, na jejich straně stojí kapitál obrovský a veškerá tato moc, tak musíme skutečně svoje síly spojit. Musíme umět nikoliv příkopy vyhlubovat a prohlubovat, ale naopak je zcela jednoznačně zakrývat a nacházet spolu k sobě cestu. My musíme odhodit marginální spory a marginální nerozumění a začít nacházet porozumění mezi sebou, protože pokud se tady nespojí lidé tohoto vnímání, tohoto vidění světa, tak vám říkám, že ty progresivní globalisté dokáží zvítězit.
mají velmi silné zbraně k tomu, aby nás porazili, a naší jedinou zbraní je to, že máme pravdu, že stojíme na správné straně té barikády a že většina lidí má podle mého názoru stejné vidění světa jako my. Takže jde o to, že to není ani o bývalých politických stranách, já zvu ke spolupráci lidi, kteří nebyli nikdy v žádné politické straně. Já zvu ke spolupráci všechny ty, kteří vidí tu situaci tak jako my, kteří ji vidí opravdu jako velmi urgentní situaci, aby se přidali a přiložili ruku k dílu. My nejsme stranou uzavřenou, my jsme stranou lidí, my jsme partou, která zve každého ke spolupráci, protože si myslíme, že to je jediná cesta pro budoucnost České republiky a pro opravu naší země, která se nachází skutečně ve stavu naprostého rozvratu. Podívejte se na jakoukoliv oblast. Zdravotnictví, školství, zahraniční vztahy, státní rozpočet, důchody, mohl bych pokračovat. Jinak to řeknu. Řekněte mi jednu oblast v České republice, která funguje. Jednu. Já ji nevidím. Já ji nevidím. Tahle vláda dokázala zničit v téhle zemi za 2 roky v podstatě úplně všechno. A proto potřebujeme, protože je třeba napravit mnoho a mnoho věcí, tak potřebujeme každého člověka, který je schopný a který má tu odvahu do politiky vstoupit. Protože věřte mi, že i když si to Michal teď užije, zase ten návrat, teď myslím v tom samozřejmě ironickém slova smyslu, tak je to prostě o tom, že vstoupit do politiky vyžaduje obrovskou odvahu. A mnoho schopných lidí prostě do politiky nejde, protože ví, co to znamená. Totální odkopání soukromí, obrovský tlak, a tak dále a tak dále. Mnoho lidí se politice vyhýbá, mnoho těch lidí, které by politika potřebovala. A já zvu ke spolupráci skutečně pracující nebo pracovité, schopné lidi, kteří mají stejný pohled na svět jako my. Mimochodem, pracovitost je vlastnost, které si u Michala nesmírně cením, protože já jsem známý workaholik a všichni vědí, že vyřizuju maily a telefony ve 3, ve 4 ráno. A musím říct, že ve 3 ráno si volám jenom se 2 lidmi, a to je Jana Zvěrtek-Hamplová a Michal Hašek. A já myslím, že prostě tu pracovitost skutečně potřebujeme, protože v téhle zemi je strašně moc věcí, které musíme opravit. Pane předsedo, děkuji. Jakoliv pan Josef Kopecký směřoval tuhle věc na pana předsedu Reichla, přesto si dovolím doplnit, mohu-li, pane Kopecký, také několik málo vět na tu položenou otázku. A půjdu do toho patra, které mi přísluší, do naší nové krajské organizace, kterou jsme ustavili teprve minulou sobotu. Najdete tam lidi s různou politickou minulostí. Najdete tam jak bývalé úspěšné sociální demokraty, bývalé úspěšné členy KDU-ČSL. Mám pocit, že tam máme dokonce lidi, kteří v minulosti byli i v jiných stranách, například v Hnutí ANO, tuším jeden člověk v ODS, jestli se nepletu. A máme tam taky řadu nových lidí, nestraníků, kteří zatím nemají politickou zkušenost. A o tom to je. Tak, jak řekl Jindřich Reichl, a já to opakuji, vyzývám všechny, kteří prostě už se nemohou dívat na ten amatérismus, který nabízí, na tu personální vyprázdněnost, který nabízí ta současná česká, především vládní politika. My chceme postavit týmy profesionálů. Týmy profesionálů složené jak s lidí, s těmi zkušenostmi, tak s nových tváří. To nemá být jenom comeback někoho, kdo už zastával nějaké politické pozice a podobně. My budeme působit také v tom dobrém slova smyslu jako mentoři. Budeme předávat zkušenosti lidem, kteří se třeba objeví zakrátko na kandidátkách. Jsme demokracie a v rámci demokracie lidé dostávají ty mandáty prostřednictvím voleb. Čekají nás zanedlouho volby evropské, krajské, senátní, parlamentní. A my chceme, aby strana PRO přišla s takovým týmem lidí, kteří budou maximálně vybaveni. Budou profesionály v tom dobrém slova smyslu ve svých oborech. Budou maximálně připraveni na to, co to znamená převzít odpovědnost. A jak už řekl Jindřich, to je velmi těžká věc. Dneska, když se řadou lidí mluvím, tak mě říkají, víš, my bychom třeba pomohli bychom radou. Jsme připraveni vám třeba zorganizovat kulaté stoly, řekneme názory. Ale přitom, jaká je současná česká politika žumpa, nečekej od nás, že se teď hned staneme třeba členy politické strany. Tak zaprvé vážím si všech, kteří do toho jdou, navléknou ten neoprém a chtějí proplavat tou českou žumpou, tak, aby se pročistila, tak, aby na konci už bylo něco jiného. A za druhé jasně říkám, vyzýváme ke spolupráci lidi, kteří chtějí přijít a třeba jenom říct názor, diskutovat s námi, obohatit náš program, dát nám myšlenky pro ty evropské, krajské i příští parlamentní volby. Jsme absolutně otevření. A myslím si, že to je dobře a to je něco, co mě taky mimochodem oslovilo, když jsme vůbec diskutovali s Jindřichem Reichlem o tom, zda se stanu členem strany PRO a začnu hájit její barvy a začnu prosazovat velmi aktivně její program. Děkuju.
tady pro první dotazů UNCZ a prostor pro poslední otázku, prosím. A pan Jan Záma, mám budou vysvětlit. Já bych měl dotaz, co říkáte výsledků určitých agentur, které navádí v průzkumě předvolení. Některé průzkumy dokonce se na tom velmi dobře. A má otázka, co můžu pan prezident Zeman ještě dovědět na konci, tak v televizním rozhovoru počal tu řečnickou otázku, že si dovedeme vysvětlit nebo pochopit, proč se bojkotují ruští sportovci na olympiádě. Ale že si nedovedeme vysvětlit, proč se bojkotují běloruští sportovci. Jestli to máte nějaký vysvětlení názor. Děkuji za tu otázku. Já myslím, že je to otázka, která je zcela jednoznačně na místě. Já začnu od těch ruských a běloruských sportovců, protože si myslím, že je to věc, která je naprosto zajímá. Je to nesmyslné uplatňování kolektivní viny. Víte, kdybychom tohle brali do důsledku, tak američtí sportovci nemohli být na posledních asi 8 olympiádách. Protože tam byly rovněž jasné vojenské agrese do Iráku, do Afghánistánu bez rady bezpečnosti, bez mandátu Rady bezpečnosti OSN. Copak to je nějaký rozdíl? To je přece zcela jednoznačně jasné, že tady máme dvojí metr. A já myslím, že v plné nahotě to ukázala kauza Julia Hudáčka, golmana, slovenského golmana, který chytal za Baris Astana, kdy tady naši mravokárci a všichni tihle inkvizitoři ho vyštvali z Kladna, včetně fanoušků, včetně sponzorů, kdy legenda hokejová Jaromír Jágr v podstatě musel ustoupit, byť z těch jeho veřejných výstupů je zřejmé, že s tím nesouhlasil. Jak to, že si nezjistili, že tenhle golman byl na benefičním utkání Jaromíra Jágra, kde za symbolické vstupné 68 korun, kam přivedl na led 3 ukrajinské děti a vlastně hrál tam zadarmo a výtěžek šel na pomoc obětem toho válečného konfliktu. To je člověk, který je proruský, to mě tady někdo chce říct. A podívejte se, jak Němci jasným způsobem odhalili hysterismus té naší scény, která se právě chová tímhle způsobem inkvizitorsky v čele s panem Korejsem a panem Dominikem Haškem a dalšími lidmi. V Německu to totiž neřešil vůbec nikdo. Fanoušci, sponzoři, klub, média, nikdo. Nikoho by ani nenapadlo, aby z toho, jenom z toho faktu, že Julius Hudáček chytal za Baris Astana, takže prostě z něj udělají nějakého zastánce ruské agrese. To je absolutní nesmysl, je to zkratka, která je jasnou nálepkou a která jenom poukazuje na to, jak je česká společnost vychýlená v hodnocení toho rusko-ukrajinského konfliktu. Já jsem o tom hovořil v poslanecké sněmovně. Já neberu právo vládě, aby se postavila na stranu Ukrajiny. Nesouhlasím s tím z hlediska toho, že v podstatě ten režim se opravdu hlásí k nacistickým kořenům a nesouhlasím s tím i z hlediska toho, že se ty peníze lijí do žumpy. Vidíme zase další článek, kde prostě jsme viděli, že ty peníze byly součástí korupce a zcela neuvěřitelná věc, která podle mého názoru by měla být v médiích dnes a denně, že 14 milionů euro putovalo do české kamperičky podnikatelské družstevní záložny, která je jednoznačně půpeční šňůrou spojená s ODS. Ty peníze byly vybrány v hotovosti. Dovedete si to představit? Jděte někam do banky a zkuste si tam vybrat milion korun. Na tož pak 14 milionů euro. A jaký může být logický jediný závěr z toho? Že to byla vratka. Proč by Ukrajina nenakoupila ty zbraně, ty náboje napřímo? Zcela jednoznačně a jasně je vidět, že prostě jediným logickým závěrem je to, že to byla vratka straně ODS. A my to tady zase tak, jak si trošku přemlčíme, aby z toho nebyl nějaký veliký skandál. A já skutečně říkám, že už těchto věcí mám dost. Takže z mého pohledu sport má lidi spojovat, do sportu nemá co ingerovat politika a podle mého názoru by bylo naprosto správně, aby startovali na olympiádě politici všech zemí světa. Když si vzpomeneme na minulost, v roce 1980 byla olympiáda v Moskvě, kam nejeli západní sportovci. 84 Los Angeles byla olympiáda v Americe, kam nejeli sportovci z východního bloku. V roce 88 v Soulu se sešli všichni ti sportovci a bylo to podle mého názoru předznamenání, včetně Jožky Degece, a bylo to podle mého názoru předznamenání toho, že v podstatě ten svět k sobě začal nacházet cestu. A já myslím, že sport by měl být tímto mostem, který by neměl lidi rozdělovat, ale měl by naopak být tím pojítkem, které nachází cestu mezi jednotlivými znesvářenými stranami.
A druhá, teď já jsem zapomněl. Průzkumy. Tak já obecně průzkumům moc nevěřím a nebudu nad nimi ani plakat, ani jásat, když jsou špatné nebo dobré. Já to nejdůležitější, co pro mě je, je ta podpora lidí, se kterou se střetávám každý jeden den. My jsme byli v úterý v České Lípě, bylo tam přes 200 lidí v České Lípě. To je podle mého názoru ten nejlepší průzkum, který si můžete udělat. A když se podíváte na naše statistiky ze sociálních sítí a všude, tak já prostě říkám, že veškeré průzkumy jsou primárně manipulací, která se snaží vlastně určitým způsobem přetvářet myšlení voličů, aby voliči stále žili v tom, že musí volit stále ty stejné subjekty, protože ostatní nemají šanci a tím pádem se udržoval status quo. Ty průzkumy jsou tady na tom, aby de facto zabraňovali jakékoliv změně. Protože představa, že budeme volit stále ty stejné politiky a že se něco změní, je samozřejmě naprosto lichá. A tohle je ta snaha těch průzkumů tímhletím způsobem manipulovat myšlení našich voličů. A já znovu říkám, pokud chcete jistotu toho, že se nezmění vůbec nic, tak si dívejte na průzkumy a volte ty, kteří už tam dnes jsou. To je jistota toho, že se nic nezmění. Pokud chcete naději na to, že se v téhle zemi něco změní, tak musíte volit odvážně, musíte zapomenout na průzkumy, musíte zapomenout na mediální manipulaci a jít volit nové lidi, kteří skutečně mají energii a chuť něco změnit a kteří mají v srdci lásku k téhle zemi. Bez toho tahle republika nemá šanci uspět. Dámy a pánové, to byla poslední otázka dnešní diskové konference. Děkuji vám za účast, děkuji vám za pozornost a kolegům novinářům a těším se u dalšího vyjádření. Děkuji všem, kdo se dívali a mějte se moc hezky, budu se těšit na viděnou. Děkuji.